Ahoj, patrně se rozhodl nebo rozhodla změnit něco ve svém životě k lepšímu, takže jdeme na to. Během celého našeho společného růstu ti budu tykat. Budu k tobě hovořit jako ke svému kamarádovi či kámošce, abych ti mohl všechny informace podat tou nejspontánnější a nejupřímnější formou. Takže kdo ví, třeba z nás jednou opravdu budou kámoši, budeme spolu jezdit na vodu, na hory, uvidíme, jestli budeme na stejné vlně, takže jdeme na to. Tenhle ten vzdělávací program máš ode mě úplně celý zadarmo. Já ti neslibuju, že vyděláš obrovské množství peněz díky tomuhle programu. Neslibuju ti, že ti to změní život, že si splníš jakýkoliv sen, že budeš mít pořád dobrou náladu, že se ti podaří všechno, na co sáhneš. Hele, není v mojí moci ti toto slíbit. Ale slibuju ti, že ti sdělím informace a know-how, které fungují mně osobně, mojím přátelům, mojím obchodním kolegům. Informace, které nám vydělávají peníze, zatímco nejsme v práci. I tady ten dopis, který ti vlastně teďka čtu, jsem psal, když jsem seděl u řeky Lučiny. Před sebou jsem měl termosku s horkým čajem, misku s ovocem a na můj účet přitékaly peníze. Nemoc, ale pořád. Tady tyhle informace, díky kterým si plníme sny z dětství i dospělosti, ty informace, díky kterým máme my pořád dobrou náladu. Dostaneš ode mě prostě informace, díky kterým nám se daří, na co sáhneme, a budou fungovat i pro tebe. Tyhle know-how prostě fungují a budou ti fungovat, protože jednoduše fungují. Nic složitého v tom nehledej. Ale je tady jedno velké ale. Je třeba se rozhodnout. Udělat ten zásadní krok a začít se měnit k lepšímu. Pomalinku, postupně a neustále. Ona totiž není pravda to, co se říká, že se lidi nemůžou změnit. Můžou. Můžou, když chtějí, a můžou se změnit jak k horšímu, tak k lepšímu. No a my jsme si teďka společně vybrali tu druhou cestu, že? Takže tenhle vzdělávací program je koncipovaný tak, že začneš-li poctivě a trvale, to je důležité slovo, trvale, aplikovat jakýkoliv, i kdyby jenom jeden z těch typů, tak jako osobnost vyrosteš. Časem uvidíš, že to funguje a začneš hltat každé další know-how víc a víc a opět vyrosteš, ale už víc a mnohem, mnohem rychleji, protože se to v tobě bude sbírat a jednou to prostě exploduje a pocítíš, že je to prostě tak, jak to má být. Takže, jaká know-how ode mě dostaneš a co se společně pokusíme zlepšit? Pokud tě zajme nějaká z těchto otázek nebo z témat, tak si na té správné vlně. Jdeme na to. Jak se živit tím, co tě baví? Jak vydělávat každý den víc a častěji? Jak vydělávat peníze, když zrovna nejsi v práci? Jak používat svůj mozek jako počítač? Jak žít den po dni veselější a šťastnější život? Jak pracovat zábavněji a přitom efektivněji? Jak šetřit časem a mít jej pro sebe a své koníčky? Jak zlepšit svoji fyzickou kondici a jak zvýšit své sebevědomí? Jak si říkat o peníze a pokud to neumíš, jak se naučit říkat si o peníze? Jak nepracovat pro jiné, ale jak pracovat sám nebo sama pro sebe? Jak do svojí práce dostat humor? Jak pomoci sobě tím, že pomůžeme jiným? A jak být každý den šťastnější? To jen tak pro začátek, jo? Bude toho daleko, daleko víc. Některé typy budou zaměřeny vyloženě na osobnostní růst. Tím prostě začneme. Je totiž úplně zbytečné, abych ti hnedka poskytoval marketingová know-how, obchodní know-how, finanční informace. Nejdříve je třeba začít u nás samotných, v naší hlavě, u našich myšlenek. Takže na začátku budeme pracovat na nás samotných. Urovnáme si naše postoje k životu a ke světu. Naučíme se pomalinku přemýšlet jinak, než většina těch nespokojených lidí. Těch, kteří nadávají na svoji práci, na šéfa
a řeší hlavně to, co bylo v telce. Vypracujeme společné návyky, které ti zlepší život. Takže do zítra přemýšlej, jestli to je cesta, kterou se chceš vydat. Protože zítra ti ode mě přijde první tip a začneme velmi, velmi tvrdě. Tak pozor na to. A další dopis a tip potom ode mě dostaneš za 10 dní. A po těch 10 dnech bys už měl mít zažitý v sobě ten první tip, tu první radu a přidat k němu navíc tip číslo 2. Potom po 10 dnech další tip číslo 3 a tak dále a tak dále. Takže důležitá informace. Nebudeš každé to know-how nahrazovat tím novým, ale budeš je v sobě kumulovat. Neustále musíš svoji hlavu přesvědčovat o tom, že je třeba každý ten typ dělat a musíš na ty typy pořád myslet a neustále je opakovat a opakovat, až se stanou tvojí součástí. Sem tam ti pošlu třeba jenom nějaký mailík, jenom tak pro zasmání, nějaké videjko nebo fotečku, ať na té naší společné cestě máme i trošku srandy. Jo? To znamená, budeme na sobě pracovat, ale budeme se u toho i bavit. A uvědom si prosím tě, že cesta k úspěchu a ke štěstí prostě není pro každého. Není, říkám ti to upřímně. A proto to na světě funguje tak hezky, jak to funguje. Všechno je v rovnováze. Někdo to prostě zvládne a někdo to nezvládne. Ale chci, ať si uvědomíš, že ať to zvládneš nebo nezvládneš, je to tak proto, že se tak sám nebo sama rozhodneš. Úspěšný a šťastný budeš jenom, když vydržíš a budeš k sobě upřímný. Takže zítra čau a já se těším na naši společnou cestu. Jakub. Jo a PS. Pokud máš pocit, že chceš růst třeba zároveň s někým blízkým, nebo se chceš podporovat navzájem ještě s někým, tak mu řekni nebo jí, ať se taky zapíše do tohohle programu a podporujme se všichni navzájem, společně. Protože společně porosteme ještě rychleji. Tomu se říká mozkový trust a o tom si taky budeme vykládat tady v tomhle kurzu. Takže pojďme do toho společně. Doporuč tenhle kurz i někomu jinému. No a ještě PPS, dvojka. Pokud máš jakýkoliv dotaz ohledně tohoto dopisu, který teďka máš čtený, nebo mých webů, mojí práce, čehokoliv, tak mi pošli e-mail a já ty zajímavé dotazy průběžně zodpovím ve svém YouTube kanále, ať jsme v kontaktu i v přímém čase. Jo? Takže díky moc a jestli tady budeš i zítra, tak pojedeme dál. Čus.